Ahoj, holčičky. Ahoj, kluci. Vítejte v kouzelné školce. Ahoj, Františku. Ahoj, Majdo. Ahoj, kamarádi. Já jsem se nějak zamyslel. Ani jsem si nevšimnul, že už začala kouzelná školka. No a nad čím přemýšlíš? Já vím. Ty vymýšlíš zase nějakou legrácku. Kde pak, Majdo? Myslím na to, že za dva dny se rozloučíme se starým rokem. Asi mi bude chybět. No ale to přece není důvod ke smutku. Starý rok skončil, ale zase můžeme na něj vzpomínat, co jsme hezkého prožili, jaké byly prázdniny třeba. No a s radostí můžeme přivítat ten rok nový. Jenomže já se chci nejdřív rozloučit s tím starým. A nějak se chci rozloučit hezky, nějakým pěkným způsobem, víš? A jak to myslíš? No, třeba bych mu mohl napsat dopis na rozloučenou. Aha, jakože bychom mohli tomu roku 2023, který teďka končí, poděkovat. To je výborný nápad. Přesně tak, Majdo. Hned mám lepší náladu. Skvěle, tak já si beru brýle, protože budeme asi psát dopis, tušku, papír a jdeme na to. Tak co tam mám napsat? Tak, vzpomínáš, Majdo, jak jsme v kouzelné školce uspořádali fanfárový trojboj a jak jsme pekli sněhové pusinky? Tak počkej, tak já píšu. Dobře. Milý starý roku. Výborně. Děkujeme ti za báječné chvíle. Jak jsi to říkal? Za ten fanfárový trojboj. Trojboj. Sněhové pusinky. Pusinky. Pohádkové korálky. Dobrodružství s medúzou. Liščí bojovku. Detektivní kouzelnou školku. Pomalejc. Máš to všechno, Majdo? No, já nevím, je toho moc. Liščí bojovku. Bojovku. Detektivní kouzelnou školku. Jo. Hele, víš co? Je toho opravdu hodně. Já bych tam pak napsala tedy, jestli to mám všechno zatím, a j a tečku. A j tečka? To jsme taky zažili, to si vůbec nepamatuju, Majdo. Ne, to se píše jakože a jiné, co všichni znají, aby se tam nemuseli vypisovat všechno. Aha, to je dobré, Majdo. No tak tam napiš. A jo. Jakože těch bezva zážitků bylo moc. Jo, ano. A taky pohádky. Ještě tam připiš pohádky, ano? Dobrá tedy. Ale víš, co si myslím? Že i do té dnešní kouzelné školky se ještě nějaké pohádky vejdou. Tady jedna je. Františku? Prosím tě, kde máš ten dopis pro ten starý rok? Abychom ho stihli poslat ještě co nejdřív. Neboj, Majdo, už se na tom pracuje. Ukáž, a nepotřebuješ obálku? Ne, děkuju, obálka nebude potřeba. Ne. Já jsem totiž udělal z toho dopisu raketu. Jakou raketu? Prosím tě, moc dobře víš, že děti ani skřítci krachejtlím nesmí. Naopak, musí se držet v přiměřené vzdálenosti, aby byli v bezpečí a užili si té parády. To já všechno vím, Majdo, ale neboj, on je to spíš takový, no, raketoplán. Poštovní papírový raketoplán, podívej. Tak jak na to tak koukám, tak tohle je spíš vlaštovka. A tak to je jedno. Já potřebuju, aby doletěla ke starému roku. Aha. No, a kterým směrem tu vlaštovku pošleme, tak Majdo? Tak pojď, prosím tě, protože v tomhle případě je to úplně jedno. Naše země je kulatá, takže ať ji hodíme, kam hodíme, ke starému roku doletí tak jako tak. Takže já se chystám. Ano. Můžeme startovat? Dobře, já to odstartuju, jo? Pozor, připravit se. Tři, dva, jedna, start! Ten se mi povedl. A ještě jeden červený. Já si myslím, že starý rok bude úplně nadšený. Tak. Už jsem tady, nejvyšší čas. Ahoj, starý roku. Jak se ti líbí moje výzdoba? Pěkně si to tady připravil, nový roku.
Však já už se také nemohu dočkat, jak přinesu lidem nové plány, nové zážitky, nové radosti, nová dobrodružství. Juhu! Já vím, před rokem jsem byl stejně nadšený, ale teď už jsem starý a unavený. Nikoho už nezajímám. Ale ne, to si nesmíš tak brát, starý roku. Určitě na tebe všichni vzpomínají s láskou. Zase měli krásné vzpomínky, tolik radosti si jim přinesl. A navíc, jak tak na tebe koukám, máš stále to svoje krásné, vzpomínkové, kouzelné kouzlo. O, myslíš, že jsem ještě pro někoho důležitý? Starý roku, ať na místě nezačnu, jestli to není pravda. Jo, tady nám něco přiletělo. Co to, to je vlaštovka. Ne, to je dopis. Pro tebe, starý roku. Pro mne. Protože tady se píše milý starý roku, tak to budeš asi ty. O, to budu já. Milý starý roku, loučíme se s tebou s radostí a veselými vzpomínkami. Ano. Víš, vzpomínat budeme na trojboj, detektivky, bojovku, písničky, pohádky, ajojo. To je jako, že toho bylo spousta. Já rozumím, ano. I když je nám trochu smutno, vzpomínat na tebe, na starý rok... To jsem já. ...budeme s úsměvem. Poznali jsme díky tobě spoustu nových kamarádů, zažili legraci a dobrodružství. Měj se fanfárově a pozdravuj nový rok, to teda jako mě, ano. Že se na něj těšíme. Já se taky těším. Majda a František z kouzelné školky. Ano, fanfárový trojboj, to byla legrace. O tu není v kouzelné školce nikdy nouze. No, vidíš, a spousta skřítků a dětí na tebe bude radostně vzpomínat. Díky nový roku, hned mám lepší náladu, ale než začneme s tvojí oslavou, musím ti předat štafetu. Jestli to není ten pověstný novoroční štafetový kolík. Ano. Předává se z roku na rok, a to rok co rok. Jo, já vím, já jsem o něm slyšel. Rozechvěním se mi třesou ruce. Já bych totiž chtěl být stejně dobrý, úspěšný, radostný a báječný, jako jsi byl ty, starý roku. Ty budeš určitě ještě lepší. A pamatuj, jak na nový rok, tak po celý rok. Starý roku, mám se toho ještě co učit, ale vynasnažím se, abych byl důstojným nástupcem. A neměl by si pro nás ještě jedno staroroční překvapeníčko? Ano, mám tady ještě jednu pohádku. O, tak to už se moc těšíme. Tak už to všichni víte. Jak na nový rok, tak po celý rok. Ano, a začneme písničkou a tancování. A hezky veselé, vyskočte všichni, hop, hop. Tancujeme. Hop. Juhu. Dneska jeden tancování. Tancování, den tancování. Na pláži a pod palmami. Tancování, den tancování. Každý by se ptal. Juhu. Páni v štrosy tančí bosy. Tancování, den tancování. Zebry o tanec je prosí. Tancování, den tancování. Kdo pak by se bál, by se bál, když ho k tanci láká ten letní bál. Joho, Majdo, to je legrace. Tancuj, velí decibely už. Dřívej se skončí, tancuj! Až by si měl trpat opodát. Skákej! Kutej rytmu, uvidíš tmu, jak se ráno za uci ty loučí. Skákej! Možná budeš karnevalu král. Jsem král! A hezky všichni díky! Tancujeme! Žirafa
tancování. I když na slunci se smaží. Tancování, den tancování. Kdo by trucoval, když ho v tanci svádí letní vál. Juhu, je, to bylo veselé, to bylo úžasné a legrační, Majdo, hurá! Byli jste báječní, krásně jste všichni hopsali a tancovali. Ale nezapomeňte také malovat. Tak jako jste nám celý rok kreslili úžasné obrázky. Podívejte se na ně. Ano, na vaše obrázky se těšíme moc a moc a moc. Však víte, jak rád si je prohlížím. A jak už jsme říkali, jak na nový rok, tak po celý rok. Zase v novém roce tady bude vaše kouzelná školka a my všichni, ano, všichni se na vás už moc těšíme. Takže se mějte novoročně krásně a fanfárově!